Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dneska si uděláme opět krutí prso, zase bude lehce zauzený. Už jsme to sice dělali, ale dneska to chci vyzkoušet s nektáží. Zase nebude to nic složitýho, tak pojďme na to. Mám tady takovýhle dvě krásný velký krutí prsa. Mají dohromady asi 2,5 kg, každý kousek přes 20 kg, tak si myslím, že to bude naprosto ideální na to, to pěkně zaudit. Začnu tím, že si ho osuším. Zbavím to tady té blány. Tak samozřejmě, pokud tam máte něco, co se vám nelíbí, tak to odstraňte. Provázkem si to pěkně svážu. A první kousek mám takhle připravený. A zavážu i ten druhý. Kdybyste někdo chtěl vidět, jak to vázat, tak zase odkaz je tady vlevo nahoře ve videu. Tam najdete na to, jak to zavázat. Samozřejmě ideální je si to natrénovat na nějakým vepřovým karé, co je prostě pravidelný. Na tom pěkně trénujte a pak mi posílejte výsledky, jak se vám to daří. A takhle mám hotový i druhý kousek. A můžeme na tu injektáž. Použiju injektáž od Kosmosu. Je to teda na kuřecí, ale myslím si, že by to mělo jít i na tu krutu. Budu dělat poloviční dávku, než je na tom napsaná, protože mám 2,5 kg masa, tak to mi bude bohatě stačit. 1/4 litru vody. 1 vrchovatá žíce. Promíchám. Můžu injektovat. Natáhnu do stříkačky. Pěkně to tam všechno vypustím. Vždycky je potřeba to povytahovat, ať to nemáte jenom na jednom místě. Mám nainjektováno, takhle troška zbyla, to prostě do té stříkačky už nejde nabrat, tak to takhle ještě poleju trošku s tím. Zabalím do folie, dám do ledničky a nechám to aspoň 2 hodinky odležet. Já to nechám přes noc, takže budu pokračovat zítra ráno. Máme tady druhý den, venku naprosto odporně, teplota kolem nuly, prší jako kráva, samozřejmě ledovka, tak jsem si skoro rozbil hubu, no ale to nás nezastaví. Jdeme pokračovat s tím krutým masem. Vyndal jsem si ho z ledničky. Osuším ho. A můžu to nakořenit. Dneska použiju zase novou směs koření, kterou mám. Je to tady ta nakuřecí maso. Je to nová značka na trhu od soutěžního týmu barbecue. Tak mám tu čest to vyzkoušet. Tak uvidíme. Myslím si, že by to mohlo být OK. A protože v té směsi není sůl, tak je potřeba to maso samozřejmě nejdřív osolit. Ale protože už tam máme tu injektáž, která je taky trochu slaná, tak je potřeba s citem. Samozřejmě, jaký mám venku, tak je zvlhlá. A nezbývá, než to okořenit.
Takhle krásně je připraveno. Gril jsem si dal roztopit, než jsem začal. Aktuálně je tam nějakých 160 stupňů, naprosto ideální. Pojďme si upravit gril. Dneska zase v keramice. Vidíte, krásně nám to hoří. Chci to dneska ovonět něčím netradičním, tak použiju špalíky z whisky sudů. Naprosto fantasticky to voní. Tak to tam pěkně vsadím. Dám si tam tepelný štíty. Případně samozřejmě můžete použít slow roller. Dám si tam rošty. Trošku je vypucuju, přes minule jsem na to nějak zapomněl. Zavřu. A chvilku počkám, než se mi to stabilizuje někde mezi 130 a 140 stupněma. Grill máme stabilizovaný na nějakých 135 stupních, to je teplota, při který to chci dneska dělat, někde mezi 130 a 140. Tak si to tam pojďme dát. Krásně nám z toho hují. Voní to po té whisky naprosto fantasticky. Do masa jsem si už píchnul sondy. Zavřu. Ta vůně té whisky úplně super. No a budu grilovat do nějakých 60 stupňů, pak to zabalím do alobalu, dám tam trošku másla a nechám to dojet do 72. Počítám, že to bude tak hodinku a půl celkem, tak uvidíme, jak to vyjde časově. V prvním kousku máme těch požadovaných 60 stupňů, tak si to pojďme dát do toho alobalu. No nádherně to vypadá, úplně super. Dám si sondu. Dám do alobalu. Přidám pár kousků másla. A zabalím. Vrátím zpátky. Zas tam píchnu sondu. To samý provedu i s tím druhým kusem, protože tam těch 60 bude za chvíli. Máslíčko. Vrátím sondu. A nechám dodělat do těch 72 stupňů, což je bezpečná teplota na to, aby v tom nebyly žádný bacily a zvířátka a podobní svinstva. Maso bude za chvíli hotový a je potřeba připravit ten zbytek, co budeme plnit do těch sendvičů. Mám tady žící sádla, mám si pěkně rozehřát na pánvi. Nakrájem si dvě červené cibule. Sádlo už mi povoluje a nechá mi pěkně zarestovat. Krásně nám zesklovatěla. Tak si ji trošku osolím. Promíchám.
přidám lžíci třtinového cukru a nechám pěkně skaramelizovat. Takhle parádně mám hotovo, vypnu, dám stranou a až budu mít hotovo, tak už to maximálně jenom přihřeju, pokud mi to vystydne úplně, jakože v této zemi asi jo, takže jenom na přihřátí. Samozřejmě je potřeba si k tomu udělat nějakou omáčku nebo nějaký matlání, aby to nebylo přece jenom tak suchý, to pečivo, v kterém to bude, aby nebylo to ono. No a uděláme si dneska klasiku, co já rád, takzvanou koktejlovou. Akorát já místo kečupu tam dávám barbecue omáčku. Už jsem to několikrát dělal, určitě jste to viděli, nic na tom není. 2 deci oleje. Dva žloutky. Lžíci dižonský hořčice. Špetku soli, trochu pepře, a můžeme mixovat pěkně od spodu. Majonézu mám krásně hotovou, úplně skvěle. Přidám barbecue omáčku, dneska odzkoušíme s touhletou. Pitmaster už mi došel. Promíchám, přidám trochu worcesteru. Skvělá. Nakrájem si pár rajčat. A nezbývá, než počkat, než bude hotový maso, což už bude za chvilku. První kus je hotovej, sonda hlásí 72, tak si to pojďme sundat. Tý druhý je 64, tak ještě chvilku, než to dojede. No a zatím si uděláme to z té první. Slijeme si šťávičku. Zbavíme se provázku. A jdem si do toho říznout. Pěkně na tenký plátky, tak 0,5 cm. No koukněte, úplně super to je. Parádně šťavnatý. Plátky si pěkně přendáme do toho máslíčka, nebo do té šťávičky, co nám z toho vyteklo. Horký je to jak pes teda. Takhle parádně je připraveno. Ještě to přikryju alobalem, ať mi to zbytečně nestydne. No a můžeme si to zkompletovat. Mám tady čerstvou čibátu. Si ji naříznu. Nebo spíš rozříznu, potřu tou
Matrandou. Pěkně z obou stran. Dospodám trošku nějakého salátku, ať to máme hezky barevný. Přidám to rajče. Navrch si dám masíčko. Přidám trošku té cibulky. Protože to chci trošku pálivější, tak si nakrájím trošku chili papričky. Přiklopím. A takhle parádně mám hotový náš krutý sendvič. Rozříznem. A tak ho nějak třeba můžeme servírovat. A teď to nejlepší, jdem to ochutnat. Já si teda s dovolením vyndám to rajče. To je parádní. To krutí prostě úplně šťavnatý. To koření k tomu báječně ladí. No a ty ostatní ingredienci samozřejmě taky. Za mě skvělý. Tak to je dneska vše. Kdo chcete, zkoušejte, pište do komentářů, jak vám to chutná, co jste udělali jinak. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte všechno, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.